Vítejte, milí přátelé v Rynarticích. Velice vás odsud pozdravuji a srdečně vás zvu na 2 nejbližší programy, které budou stát za to. První je týdenní novinka, jmenuje se to Iniciační rituál. Bude se to konat poslední týden v červenci, který končí 2. srpna. A je to taková velká příležitost pro všechny, kteří třeba mají delší pauzu mezi tím, kdy jsme se viděli naposledy a moc se sem neodvažují, protože se k vám jistě doneslo, že je ta práce čím dál intenzivnější, ale o to větší efekt, o to lepší možnosti k pozitivním změnám, jak uvnitř, tak ve vztazích. Věřte tomu, že to stojí za to. A bude velice dobré, když se ozvou i ti, kteří třeba u mne nebo u Jitky byli delší dobu v individuální péči a ještě se tady neocitli na prožitkovém programu, takže i pro ty jsou dveře otevřené, ale musíte se mě nebo Jitce ozvat předtím, teď během toho měsíce, abychom si o tom promluvili, abychom vás ještě trošku lépe připravili. Příprava samozřejmě obnáší celý měsíc a nebo pokud se dozvíte tuhle zprávu později, tak by bylo dobré, kromě všech těch doporučení, která najdete na stránkách, absolvovat to v rámci takového přerušovaného půstu, pokud možno 18:6. Tak uvidíte. Jinak bude tady yoga, bude tady tai chi, bude tady pranayama, bude tady intenzivní prožitková práce. Práce s příběhem bude spíš soustředěná na současnost a budoucnost a v každém případě se dostanete do přírody a možná podle počasí zkusíme i takovou lehkou ochutnávku, jak vypadá příroda v noci. Ne, že byste tam trávili o samotě celou noc, ale ochutnávka v tom slova smyslu, že možná někteří z vás by rádi přijeli i na Anzaru, což je taková špička naší práce a ta se bude konat 2. týden v září a je možné vzít iniciační obřad i jako přípravu pro Anzaru. Tak je to velká příležitost, jak udělat hodně velký kus práce a zároveň bych chtěla poznamenat, že pro ty, kteří se rozhodnou absolvovat oba ty programy, tak máme připravenou docela zajímavou slevu. Zkuste se nad tím zamyslet, moc se na vás budeme těšit. Skupiny jsou malé, je tady velice rodinná atmosféra. Myslím si, že vaříme čím dál lépe. Pokud vás mohu na něco ještě přízemního nalákat, ale to hlavní je soubytí, otevřená srdce, odolnost, pravdivost, statečnost a vlastně začátek členství v jakési služebné elitě, kterou teď lidstvo velice potřebuje, protože se doba velmi zahustila, tak někdo to zachránit musí. Těšíme se na vás a prosím pěkně, vezměte to v úvahu, protože zaručuju se vám, že nebudete litovat.